A pozor, to jsou naši reprezentanti, taneční škola Krok, Hradec Králové, ale já se vás, pane Ostrčele, musím zeptat, proč nás nereprezentovali v této mezinárodní soutěži Calábkovci jako mistři České republiky pro tento rok? Protože pravidla připouštějí účast pouze jednoho kolektivu z každé země. A to by si ti druzí nezatancovali nikde. No to je pravda. Naše pravidla jsou taková, že na některé soutěže jezdí první náš kolektiv a na některé soutěže druhý. A to je v tomto případě... A toto je vicemistr naší republiky z loňského roku a má právo nás letos reprezentovat. No tak budeme držet palce, jaké jim dáváte ty šance? Já si myslím, že mají šanci bojovat asi tak o třetí místo. Včera se jim sice na mistrovství republiky našim tolik nedařilo, ale vzhledem k tomu, že to je úplně nové vystoupení, tak to je normální. Dneska to bude určitě lepší, takže držme jim palce. Negra linda.